mně vždycky připadalo, že tak nějak život pro mě má přichystané věci a co se stane, to se stane. Samozřejmě nikdy jsem nepočítala s tím, že bych přijela do Indie a nakonec zůstala tady a žila tady, takže to bylo takové, prostě asi to nechám na životě, aby se rozhodlo, co se jako stane. Mně se to teda hrozně líbí tady s tím, že když člověk cestuje, zase když třeba vyjedu z Indie a já pořád cestuji neustále i venku, takže a potom se vracím do Indie, tak prostě mám takový dost jako jiný pocit, že vložně tohle je takový domov tím, že jak lidi se k sobě tady chovají a vlastně celá ta spiritualita. Vlastně ty duchovní kořeny v Indii prostě změnily celou Indii, to je navždy, takže to člověk prostě cítí a cítí se tady jinak než v Evropě, než takových těch velkých nebo v amerických velkých městech. Je to dost jiný pocit, takže prostě tady je to takové jako příjemný domov. Samozřejmě, když člověk jede do Indie, tak slyší věci o Indii a je spíš připraven na to, jako, že to teda bude hodně bída a tak. A naopak mě překvapilo takový to, co jsem viděla potom později, takový ty 5hvězdičkový hotely a lidi prostě hrozně bohatý, takže prostě ten velký rozdíl mezi chudobou a bohatstvím. No, takže to je jako bylo akorát překvapením, že člověk očekával tu chudobu, ale ne prostě lidi, kteří by měli tolik peněz, že je prostě vyhazují za blbosti. No. Takže dojem byl skvělý, akorát samozřejmě, že se člověk tak nějak všimne, že prostě na něho všichni koukají. Když člověk třeba přijde do Bombay a má tričko s krátkým rukávem a kraťasy, tak to prostě na to všichni nechají oči a je to celkem jako člověk si potom připadá, že to je nepříjemné. Come back on 5th night from Chennai. 6th is the Latin winter show, so they probably are fitting in the day or whatever. What time am I coming back? I just have to find out a ticket timing. They're just coming yesterday to the office, so she's gonna upgrade them and stuff. Měla jsem takovou kamarádku na základní škole, která byla hrozně do modelingu a vloží mě do toho dostala a tenkrát jsme vlastně začínali v Brně s My Fair Agency, což je vlastně reklamní firma na veletrhu. Vlastně ta agentura se nás vybrala na spolupráci a od té doby jsem dělala modeling. Samozřejmě, že člověk se dostane velmi rychle do Prahy, protože v Brně se moc věcí neděje. Jedna z prací, kterou jsem dělala v Praze, protože já jsem to moc vlastně práce tenkrát nedělala. Byl videoklip s Jurajem Kukurou a tenkrát vlastně to byla možná jeho jediná píseň, kterou dělal, já nevím, ale vím, že tenkrát mi bylo 16. To štěstí chceš mít tam, jsi Suzanne, už na pořád. Nakonec v Praze se taky moc věcí neděje, takže když se dostane do světa, tak už jako prostě začínáš potom cestovat a já jsem vlastně začínala v Miláně a potom jsem cestovala kdekoliv se mi chtělo, až prostě do Ameriky. V Japonsku jsem taky hodně pracovala. To bylo moje oblíbené místo. Indie vždycky bylo prostě zajímavé místo a já jsem vlastně přijela ve velmi dobré náladě, protože já jsem neměla vůbec potuchy, co jako budu dělat, protože to já takhle dělám normálně, že prostě se najednou někam vypravím a potom teprve se rozhodnu, co dělám. No, tenkrát mě bylo 21, což je před 4 roky. Já jsem byla tenkrát z Japonska, takže takový japonští kluci mě prostě povídali o Indii, tak jako jsem si něco dozvěděla v letadle a tak mě prostě řekli, že pokud chci jet za mořem, tak bych měla jet na Goa. Takže jeden den jsem byla v Bombay, potom jsem si vzala autobusem na Goa, to je 12 hodin, tak nějak to se dá jet přes noc, takže to je celkem fajn. A prostě ráno se člověk probudí v autobuse a už je u pláže. No a Goa je skvělá, tak jsem jezdila z pláže na pláž, prostě týden jsem tak trávila. Samozřejmě, že jsem chtěla jít taky do Ashramu, Oshoba Ashramu, který je v Puně. Tak jsem jela do Puny, kde jsem se potkala s mým mužem. My jsme se rozhodli, že se vezmeme a vzali jsme se. Moje rodina se vlastně dost věděla o naší svatbě jenom tím, že já jsem tak nějak jim zavolala a řekla jsem jim, jako, že... A no, máma si myslela, že je to vtip a tak došlo jí to za měsíc zase, no. Manžel není
prostě ten typický tradiční Ind. A on je úplně jiný člověk, vyloženě nematerialistický, je taky trochu starší, 14 let starší než já. A Košovi přišel vlastně, když mu bylo 21, takže od té doby on se prostě zbalil, opustil rodinu a žil. Jako, tenkrát Osho byl ještě naživu a byl v Puně, takže každý den člověk mohl přijít a vidět a poslechnout si jeho přednášky. Já jsem znala Osha z knížek už tak nějak od 16 nebo 17, protože máma to měla doma. Tak to mě vždycky zajímalo, takže jakmile se přečteš pár knížek od Osha, tak a zaujme tě to, tak vložně jediná cesta je jako do Puny, protože celý ten ashram je vybudován na to, aby prostě lidi mohli přijíždět a strávit tam třeba dny a měsíce a strávit ty meditací. První věc, co by asi každý řekl, kdo zná Indy, je, že prostě jsou hrozně pohostinní. No a potom samozřejmě, když sem člověk přijede, tak cítí, že prostě 1000 let je ten spiritualism, že to se lidé dá jako téměř dýchat, jo? A ty svátky, což je velmi krásná část indického života, že vlastně tady neustále se dějí nějaké oslavy, takže ulice jsou zdobeny a hudba hraje a lidi tancují na ulici, prostě vložně spontánní taneční šílenství se tady děje. Samozřejmě, že potom celá doprava se musí zastavit, takové věci se dějí. Jo. Ganesha je jedním z hinduistických bohů, je to bůh štěstí a je to vlastně takový ten slon. Vlastně přijde Ganesha festival, což není jenom jeden den, ale pár dní, tak prostě všichni těsně oslavují, takže celá rodina tak nějak se navštíví vzájemně a vzájemně sedí a jí, hodně se jí samozřejmě. Potom se hraje muzika, prostě všude hrozně moc kraválů, tak minimálně do 10 večer v pohodě a člověk to taky ráno probudí. Prostě jakákoliv hudba, jo? Jakákoliv hudba, nebo prostě lidi to hrají z jejich oken, prostě děsný kravál, jako je to hodně hlasitý a na ulicích se prostě rožnou všechny ty světýlka a postaví se ty Ganeshovi takové chrámky a lidi si kupují Ganeši, protože to znamená, jako, že jim to přinese štěstí a peníze. Takže všechny možné sošky, Ganeši, všechno se to vystavuje jako v domě. Potom vlastně, když přijde ten den Ganeshův, tak jsou vlastně průvody, které nesou Ganeshu k vodě a tam ho prostě nechají plavat, no a celé se to oslavuje a lidi tancují na ulici a všude je děsně moc kraválu a je to prostě paráda. Další typická indická věc je, že všechno se děje v takovým celkem klidu. A to i Bombay, což je jako prostě velkoměsto, a to se samozřejmě dá říct, že to je mnohem více stresové místo. Nikdo na tebe nikdy jako nebude tlačit, prostě všichni si dají čaj a potom s tebe pracuje a taky samozřejmě polovina lidí normálně přijde pozdě, jako indický čas, tak to je samozřejmě známý, vlastně indický čas, to je prostě tak jako v pohodě hodinu poté, co jako člověk měl něco začít dělat. Takže to člověka tak nějak jako dá do takové pohody a je to takový fajn.